Strana 52, cvičení 5, přečteme si zadání. Desetiná čísla přečtěte a zapište zlomky nebo smíšenými čísly. Tak jdu přečíst tady to desetinné číslo. 16,21 aha a pohozor čeho. Dvě desetiná čísla setin, takže ještě jednou. 16,21 setin. Tak a čím to zapíšu? Spíš smíšeným číslem, protože tady je, jsou celé části. Takže 16 celých. Mluvil jsem o setinách, takže ve bude stovka a 21 setin. 16,21 celých setin. 8 celých a zase setiny 32 setin. 9 celých a pozor, šest setin. Tady je také devět celých, ale šedesát setin a to se vlastně, to, že tady ta nula je zbytečná, dá napsat jako devět celých šest desetin. To jsem zvědavý, jak to bude vypadat v řešení. No a tadyhle to je něco podobného. Tak víte co? Na chvíli si přerušte video a zkuste si tato čísla desetina zapsat pomocí zlomků, no ale jak na to koukám, takže spíš smíšenými čísly. Tak za chvíli se podíváme společně na řešení. Tak jdem na to. Já jsem na to sám zvědav, tak jak to bylo. Tohle máme dobře, tohle taky 6 a tady mhm, mm ale dalo by se to napsat i 9,6 desetin, stejně tak tady 4,5 desetin. Tak a kontrolujte dál, jak jste to zapsali. Tak máte to dobře určitě, takže jsme si procvičili zapisování desetiného čísla, kde jsou setiny jako zlomku nebo smíšeného čísla.